sluchátka, založ reakční kanál. To, že bydlíš v Ostravě a seš Rambo z cukru, přes držkou tě zachrání, když si koupíš kuklu. Hejtu jenom postižený, smí se jejím vadám, působ jako inteligent, ženským říkej madám. Táhle YouTube čiketa je z kanálu Briketa, plem se vlastní včipům, i když to není bžunda. Jak ti dojdou slova a dále říkej kunda. Až to budeš umět, můžeš posunout metu. Vezmi si pár příkladů, odstraž se internetu. Koktej jako retard, skřehote jak skřítek, co má právě erekci a vypadá, že vytek. Otravuj pulce z e-maily, piš jich 300 denně. Před lidmi buď na ní zlý, v soukromí jí slib štěně. Píseň slouží k tomu naučit další netáhla, jak pracovat z domu. Teď už to je brnkačka, z Adély je cinkačka. Adélo. Ano. Bohužel. Mám pro tebe špatné zprávy. Je mi to líto, Adélo. Já vím, že se zbála, že tento den nikdy nepřijde. Ale Adélo, je mi líto a mám pro tebe velmi špatné zprávy o Láďovi. No tak to je v prdeli.